アウトです。Nahrají mu a zabijí si nějakou musí furt si odčuvat toho jednoho, je to furt hra jeden na jednoho. Takže žádný takový to, že budeme stát, budeme si balón odrazovat na kraj a tam něco se stane. Já jsem zapomněl, jak tam jsou ty. Zvedá. Jednoho, ne. Taky jsem teď na to koukal, tak se jdem něco dělat. Ale probrali jste to, co se dalo? Kartiku máme? Benedict.